Ahoj, mé jméno je Honza a já vás vítám u dnešního videa. Pokud ještě nemáte odběr, klikněte na tlačítko odebírat a vedle něj napravo na zvoneček, který vás upozorní vždy, když vydám nové video. Budu moc rád, když mi dáte palec nahoru, like, pokud se vám toto video bude líbit, no, anebo mi klidně můžete napsat nějaký hezký komentář přímo dolů pod toto video.
Ja vám mnohokrát ďakujem za sklednutí tohoto videa. Doufám, že niektorým z vás se alespoň trochu líbilo. No a ja sa na vás budu tešiť opäť u dalšího videa, ktoré už bude brzy. Do té doby se s vámi loučí Honza. Ahoj!